Tak čau lidi, vítejte u dnešního videa. A v dnešním videu si zahrajeme headky, neboli escape running head. Tak jdeme na to. Lidi, jako mám jenom 5 subscribů, ale zrovna jsem dala video, jak dělám v hlavě 2. Noob head. A to doslova. A jako co si myslí ta headka tam vzadu, že tě nevidím, vole? Co si o sobě? Lidi, neberte se ze mě příklad, mě tyhle ty věci moc jako nejdou, ale učení dělá mistry. Jako ne mistry Robloxu. Tuhle hru už jsem párkrát hrál, jak můžete vidět ty coiny nahoře. To dostávám za každou výhru a tuhle hru už jsem párkrát hrál. Ale protože jsem si zalezla YouTube kanál, tak to udělám pro vás. Jako mám jenom 5 subscribů, moc často mi nekomentujete, ale děkuji za lajky. Co ty mám fakt děkuji. Že mi lajkujete videa. Ale podle mě nebudu mít zase až jako nějak extra velký úspěch. Na YouTube. Na YouTube podle mě nějak extra velký úspěch mít nebudu. Protože já na tyhle věci moc nejsem. Ale víte, proč jsem si ten kanál vlastně udělala? Protože to chci. Nedívejte se na to. Protože já ho chci. Já s vámi chci sdílet. Takhle.